Ahoj, jsem Dav Cameron a v následnících hraju Mal. Tyto vyšperkované nechty by se rozhodně líbily mému kamarádovi Jayovi, který pořád hledá, jaké šperky by ukradl pro tátu v obchod. Jsou snadné a vypadají skvěle, tak jdeme na to. Budete potřebovat odlakovač, tmavě červený lak, zlaté zdobící pero, tyrkysový lak, malý štěteček, dva fialové drahokamy a bezbarvý krycí lak. Ale než se pustíte do práce, dovolte se rodičů. Očistěte nechty trochou odlakovače. Natřete pečlivě celé nechty tmavě červeným lakem a nechte zaschnout. Pomocí štětečku namalujte nakonec nechtů tyrkysový proužek. Nechte zaschnout. Teď udělejte to samé se zlatým lakem. Vyberte si jeden nehet, na který namalujete zlatý kroužek uprostřed zlatého pásku. Nechte zaschnout. Nakonec vše přelakujte bezbarvým lakem. Než úplně zaschne, umístěte do středu zlatého kruhu drahokam. A je to skvělá vyšperkovaná manikúra. Rozhodně sledujte následníky pouze na Disney Channel. Další návrhy najdete na stránkách Disney Channel.